23. ročník parkourové extraligy českého skokového poháru zná svého vítěze a je to dvojice, která neponechala nikoho na pochybách, že patří mezi elitu v České republice. Kapsone své a Aleš Opatrný. Aleši, letos 4 výjezdy, 4 vítězství, je to tak snadné? Tak snadně to vypadá, ale samozřejmě tak snadný to není, i když musím říct, že letos jsem startoval 3x s Human Leaguem. Ten mi skákal skvěle všechny závody i v Mannheimu. Kapsones je samozřejmě trošku jiná třída. Nedokázal to jenom tady, ale dokázal to třeba i v Praze na CSIO a nebo na spoustě jiných závodů. Pojďme od prvního kola. První kolo se zahajoval, vypadalo to jako procházka růžovým sadem. Vypadalo to, ale možná musím říct, že decentně jsem cítil, že Kapsones se trošinku nudil, protože to pro něho nebylo až tak, řeknu, na těch mírách, na kterých je trošinku zvyklý. I v pátek si myslím, že to bylo o něco těžší. Ale klaplo to a druhý kolo a rozeskakování, to prostě skákal zase tak, jak ho znám a jak jsem zvyklý na jeho pocit. A on to trošku potřebuje, aby ty překážky byly trochu větší. Myslím si, že i spousta lidí, když se s nima bavím a oni ho vidí skákat na opracovišti a rozcvičuje se, tak se někdy jakoby docela leknou a smějou se tomu, ale ty, co už ho znají, tak ví, že on si venku šetří sílu a když přijde dovnitř, tak přesně ví, co je jeho práce. Působil jste dojmem, že jste si naprosto jistý tím, že prostě 2-0 v prvním a druhém kole a potom bez chvíle rozkakování s tou cestou k vítězství a že vás nemůže nic ani ohrozit, ani omezit. Tak musím říct, že v rozeskakování oni mi to malinko usnadnili, ale tak, jak jsi zmiňoval, první kolo Kuň skákal opravdu dobře, druhý kolo skákal fantasticky, to jsem prostě, nevím, to bych se musel úplně utnout, abych se někde netrefil a úplně to nějak podělat, protože Kapsones, ten prostě dneska věděl, kde ty bariéry jsou a bavilo ho to. Ještě když jsem ho vyklusával po rozeskakování, tak tam se mnou začal poskakovat, takže jeho to žádnou sílu ani nestálo. Dnes se uzavírá 23. ročník parkourové extraligy. Vy jste nejfrekventovanějším vítězem velkých cen. I máte dneska už 6 vítězství v rámci celého ročníku. Pojďme hodnotit, kam se dostal skokový pohár od toho prvního ročníku 2002 až do toho letošního. Tak já si myslím, že není nás úplně tolik, který si pamatují všechny ročníky, třeba ty si je samozřejmě pamatuješ, já taky už. Je to úplně na jiný dimenzi. Samozřejmě si pamatuju ročníky, kde prostě, tak to musím říct, že takhle to dřív bylo, prostě jsme jezdili na trávě, samozřejmě ty diváci nás vždycky přišli podpořit, ale ta úroveň toho sportu je dneska prostě úplně někde jinde. A díky takovým skvělým areálům, jako je třeba tady v Martinicích, ten skokový pohár prostě roste. To bylo dneska vidět i, nebo celý víkend to bylo vidět na počtu startujících. A doufejme, že ten skokový pohár si udrží takovouhle kvalitu a každý rok ještě nám poroste a získáme třeba víc koní do těch dvouhvězdových téček a hlavně, že ta základna bude lepší a vlastně, jak už párkrát třeba prezident Jirka Skřivan zmiňoval, to je taková základna pro juniory, mladý jezdce, děti, že ze skokového poháru ty lidi pak se dostávají na ty mezinárodní závody, takže jak jsem zmiňoval, doufám, že to takhle bude pokračovat a uvidíme ještě několik takových skvělých ročníků. Dnes v první kole 20 finalistů, ale můžeme říct, že tím 21. finalistou dnes byli diváci. Každopádně velký dík, že dorazili v takovém počtu, v kterým tady byli. Samozřejmě taková ta atmosféra, která byla na Ptýrově, ta je prostě jedinečná, ale i ta dnešní atmosféra byla skvělá. Ještě jsem zapomněl říct předtím, protože s Linda s Larou vlastně tam měla dobrý rozeskakování. Vím, že Lara je rychlej kůň, Kapsones není úplně ten nejrychlejší kůň. Potom mi kluci říkali, že jsem vlastně nemusel riskovat na ten předposlední oxer, ale
zase vím, že to kapso nezvládne, když budu na nějakých velkých mezinárodních závodech a to rozeskakování, protože třeba s takovýmhle rozeskakováním na velkých mezinárodních závodech bych byl třeba třetí, čtvrtý, takže musím pomalu ho učit na to, aby ještě zrychloval. Ale že díky, jak se daří. Taky děkuji.